klobouk. My jsme tady dělali ty sirény na klobouk. Ta hornice přijde ze zora, ne, kolem těch policajtů? Ne, myslím, tady jsou dvě, ne? Jo, tady nevím, já jsem jezdil po té silnici, to byla jako silnice, ne po téhle tý. Já myslím, že musíš tu horní silnici a končí tě policajtů. Jo. Do těch panelácí tě končí. Tady ta spodní, to je nějaká nová. A tam se asi musíš šlapat na kole, já to neumím. Ne, to já neumím. A to nemám papíry. Ani nevím, jak se to dělá. Já půjdu do kolečka těma nohama, jo, a... Já jsem to taky zkoušela, je to hrozně na málo. To je na hodnu, je to, jo. A představ si, když přestaneš šlapat, jako tak to hodně nejede. No tak, mně se jednou povedlo, že to člověče jelo, když jsem nešlapal, jo. Jelo pce, věk, no. Ale, no, a dokonce si spadl, ne? Ne, dokonce to jsem se vysral. Ne, to je to samý, tam jsou taky špatný, já to nemám rád, jak tam není spojka a plyn, tak to nechci. Hele, pěší na cyklostezce se to tam smí? Papíku, pěší může na cyklostezce? No, našel by tam co dělat. No, ono to může tady pokojit, myslíš ten pejsek? Ne, ten pejsek, kam jsem toho chlapal. Právě, nemu dej. Dej mu. Za uši, právě. Správně. Dej vědět, že jsi tady. Ano. Ano, pozvi se, že jsi tady. Správně, jemu dej. Správně, dej mu. Vůbec se s tím vesel. Normálně vyštěkej ho. A už ho mám. A už ho mám. Půjď mi douzeču. Dobrý den. No jo, no. Na vodě se nekvátá! Na vodě se nekvátá! Hele, Riky, máš se zařadit dozadu, že nedá blinker. Radši ne! Pojedu do Hamburku, pojďme za nima. Tak jo, jde nám počítat toho. No ne, by si o chtěl moc, ale půjdu něco počuje, že... Ty potom připadáme jak chudý příkudný, že... Něco maslí za rodičí, nemůž, to říká se v análku. Ne, v prdeli, to je škaredý slovo. Tam mají nějaký most, teda respektive nějaký zbytky. Jako zbytky mostu? Hele, tam jsou ty plásadla. Po pravé straně, počkej, nebudeme do záběru. Plásadla tam jsou. Jo, plásadla, no. Plásadla, no, jak se říká. Tak jak bys to nazval? Vesnice, ne? Vesnice, tak. Vesnice? Jo, vesnice. Plácadlo to jsou, ne? Plácadlo. Ne, plácačky. Jsou nějaký fanouškové. Na vodě. Je štíhlá loď, to je nějaká závod. To jsou takový ty A23 show 23, A23 show 23. A pak tu taky umí výborně tancovat na slovenskou hymnu. Jo.
Já ne? Je vyplej. Je tam na sluníčku. Já vím, ale vyplej, že jo.